Čau, tady tady je Michal a Margot. Čau. A vítáme vás tady ze serveru Mindplex, tahá minihře Dragons a... No, zkusíme si zase někde, já nevím, tak 15-20 minutek zahrát a... No, chceš se nějak představit fanoušku mým? No, ani ne. Proč ne? Já nevím. Potom můj kanál máte v popise, snažím se něco vytvárat, aj když to někdy nejde. A co tvoříš? No, většinou Minecraft, ale tak mám školu aj, takže moc nemám až tak času na to, ale tak... Vyšlím, že to máš tak, OBS-ku jsem si stiahol sekalo to, potom Fraps nevím úplně nějak dobře nastavit, takže asi tak, no. Tak je, já si pouštím stopky, dneska máme sobotu, 22. dubna, 4.3 odpoledne, tak stopky běží a uvidíme, jak to bude trvat. Když jsme se připojili, tak tady nebyl nikdo, aby chvilku se to napojilo těch 5 lidí nebo 6. No. Jest, já jsem mal 18. národky. Tak, takže uvidíme, jak to bude vypadat a... Já mám nějaký daily bonus, tak jsem se zabral. Jo, já jsem se ho zebral ještě v lobičku, takže... Tak tam máš bonus, když se přestaješ na tu stránku, takže... Tam můžeš volit a... Vím, vidím. To jsem se udělal ještě v lobičku, co jsem na to dostal. Dostal jsem, to vidím tady 100 gramů a nějaký treasure shardy. Kupšo, tento pod sem, tu dole, že lava run parkour, tak ten už tady přidávají cez rok. No dávaj. No tak. A další se připojil. Jsme 4 ze 4. 4 players team. 7 lidí tady je. A kolik musí jít minimum, aby se to zaplo. Ten odpočet. Nevím, myslím, že taky 12 či kolko. Ale to bude ještě hodně dlouho trvat, tak... Tak lidi, my asi uděláme krátký střih a počkáme, až se to trošku zapne. No. Nebo že by, jo, ne, dobrý, nemusíme dělat střih, možná stačí. Už se to odpočítává. No, takže... žádný střih není. Mně se vždycky líbilo, jak se tam to, jak se tam mění to odpočet, se mi vždycky líbilo mrtě. Kde? Já jen tam. Tamhle to. No. Se mi vždycky líbilo. To dobré urobil, no. A nebo tamhle to taky, ten text, jak se mění. Jo. Všade se to mění. Jo. Tak koukám asi taky někdo možná točí, tady stojí vedle sebe. Nějaký pár adresu máte v popisku už se, už, no, za 15 sekund se to začíná. Jo. Co zjistili, co dostaneme za mapu? 10. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Můžeme jít na to. Jsme tu a jsme, ale tuhle mapu neznám, nebo znám? Ne, dobře. Neznám. OK, takže stavím, začíná se to. OK, už se to začalo, vůbec nevím, kde je tu pan Goro. Já jsem tady. Ale no, vidím. Letěl dolů. Víš co, Bobe, že já mám moje sekeru, chápeš? No tak můžu skákat. Ježišmarja. Co jsem mal, všeho ty rány. Oj. Ty šmejde. Vlad? A to se máš, můžeš ten aspoň... A to hrozně náhlas, potřeba bych se ho zaslabit, ale... Bojím se, jak si dám tak... menu, tak snad... Ne, fuck. Ne, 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 ne. Jej. O, zemřel jsi už. To musím fakt dostat. Tak, dobré. Už žiješ? Já žiju. O, je to jsem ho, aspoň trošku. Co se těsně, já žiju. Ježišmarja, co to tady dělá? Jo, to... Oh, oh. Dobře, já jsem spadl, já jsem vysel na bloku. Ale, ale... Já jsem ho měl teďka taky těsně. Ukam. Mě zachránil list. Ukam tě na tom, jo. Spektátuješ? No. Okay. A kolik ještě lidí? Jo, mohlo to nějaký rychlý. To už to nikdo není zase. Ono mě to pojpilo do nějaké hry. Jo, už je to pojpilo sakra. Není tak to jedno tak. Dragon server 2, ale až tak tady nikdo není, takže to tak máš. Tak zatím na lobičko. Zkusit třeba zase připojit na tu jedničku.
Kolik nás ještě žije? 2, 4, ještě 4. Ještě jeden, aby umřel a budu třetí aspoň. Aspoň jsem třetí. No, tak krásně do videa, ne? No. Kurňa, nechcete někdo skočit dolů? Dobrovolně. Ušetřil byste si trápení, kdybyste skočili. A mě byste udělali radost, ale jsem to měl hodně těsný, ty jo. Já moc na Mineplexu nehrávám, ale tak někdy se projdem. Sakra. Umrl jsem. Je, dráček letí, dráček letí. Dráček zasažen a já padám dolů. Ale dobrý, jsem třetí. Ano. Jo, třetí Goro, nice. Dobré. Byl potom pod na Dragon Server 2. Počkej. Jako to najdeš. Return to hoop. Ale já jsem tady sám, takže... A já už se jdu připojit. Vojku si říkal? Mhm. OK. Jo, kde to je? Jo, tady Dragons. Stojím předtím a nevidím to. Nechci se přepojit na jedničku? Tam jsou tři. Jo, počkej, tak já jednám. Jdem hned. Já tam zatím jdu. Tak, tři. Teď se mnou ta čtyři. A pět. Myslím, že zase ten kit, ten hook je dobrý. No, ten hook je dobrý, no. Už je nás to pět. A potřebujeme 8, takže... Hm. Je, tak rachytle. Trošku typuji na mapu Crypt Král. A nemůžem, že... O, já tu můžu mít ten efekt. Wow. Nějaké pódium. To nic nerobí. Sakra. Tady mám nějakýho dead froga, nějakou mrtvou žábu. Čekaj. Nic. Nic, proč se mám? Já jsem tě invitoval do party, víš, aby se připojil a išli jsme tam obě dva. Jo, jsem tam. No. Chvilku to bude trvat, kým se to naplní zase. A, tak. Teď si myslím, že se ten, no, 6. Co vždycky jistý dál střih, tak se to ještě náhodou plnit. No, akorát, vždycky. Jo, to je dobrý skin. O, to něco je nějaká cedulka, tak se na něj kouknem. Skyland Parkour, hm. Všecko by vám pridávali, ale aj tak nic nepridají. Oh. Hraješ vodko? World of Tanks? No, hrával jsem a tak jakože někdy si to zahrám, no tak nehrám to pravidelně, ale tak někdy, když ty je nuda. Jasně, no tak nejka jak si říkal, že všechno je přidávali, ale nic nedělali, takže mě to teďka připomnělo vodko. No, jinak já mám svůj server, ale ten je tu, je, existuje len deň, takže... Ještě se on celý robí, no. A to budeš mi potom na co server? Co? To budeš mi potom na co server? No však na minihry skoro, tak víš. Já tak. A už máš nějaký nápad, co tam za minihry dáš? No však, no mal by som, mám také nápady, také že Bed Wars. A ten Terran. Aj keď veľa ľudí to hrá, alebo nemôže to hrať, takže lebo na československých serveroch ten terán nenájdeš, yeah. Myslím. Jo. Yeah. A mám u sebe len Kid Battle a Skybox zatiaľ, takže nič moc. Uh-huh. Jaj, ale tí ľudí... Odcházej. Tých ľudí viac, no, odchádza, no. No je, za chvíľka si myslím, že se ten střih asi vážně hodí. Takže za momentík jsme tu. Tak jo lidi, jsme jenom naskok zpátky, ale změnili jsme minihru, nejsme na dracích, že tam se potom lidi začali odpojovat, ale jsme na něčem, co se jmenuje Tour Wars. Tour Wars. To řekl správně. A ta minihra spočívá o tom, že vy najprv vstáváte a potom prostě jsou také... Jo, to je tady to, já už vím, co to je. No stavujete a potom budete muset už... zabíjať ostatní tým. Jasně, tak. Já vím, jak jsem to hrál, já jsem se jenom nevybavil podle teraz toho je, názvu. Teraz je build time.
Jasně, co staví zeď, tady Ty na tom. si víš o tom, že si oproti mě? Fakt? Aha. To jsme si možná mohli pro příště. No i tak, pro příště. Nestihli jsme si dát týmy. Bohužel, protože zbývá asi, sami jste to viděli, když jsem zapnul nahrávání, kde asi 15 sekund, takže... Víš, Mara, oni tady zastavili, ne? Tak já jsem si tady urobil pevnost. Jejda, to je Taliant to. Co ty robíš? Tak. Ne? Aj. A už je, jdeme. O, já tě tam vidím. Ne... Ty jsi ma zabil? Asi jo? Ne, ne. Jedna taká elektra ma zabila. Ty kokšu, já prýdem a zase ma někdo zabije. Myslím, že nazval jsem tě teďka do něčeho, myslím, že... A, tam se, už ještě vidím. Okávešek, tady je to úplně divné. Já se trošku přemístím. No, ten náš se tam toho nebojí. Aj, sakra. My máme strašně málo prostoru, my tam ani nevlezeme. Upkokšo. Ano, my jsme prostě ten lepší, to se pozná. Sakra. Jsem moc daleko, sakryš. Zkusím trošku přemístit. Z jedným typem. Proč nemám luk? No už jít teda. Uj, jaj. Já nechci nic říkat, ale trošku prohráváte. Trošku? Vážně vám trošku? Neskvětl jsi sám. Ale tam, musím říct, že se mi to tam sakra. Ale tam trošku se to laguje. Mně přijde. No ne. Já prostě vystřelím a ten šíp letí někde až třeba po dvou vteřinách, takže... A co mi to tady hlásí plný připojení, tak já nevím. Já prýdem a vždycky ma někdo zachuští. Pát, proč nemůžu dovnitř? Aha, staví se, proto nemůžu dovnitř. Teraz musím si urobit, co to zakempím. Aha, to najde sakra, tak ma dám. Tak? Ty vole. Holka, ty Gorčal. Ty šmejde. Ale dobře si, já to tady všech teda zestrelujem, vidíš to? Jsem profik. Ale tak už to asi neotočíte. No tak však to. No tak. Uj. A příště se tam vypadá, že asi vyhrávají modří, mě tak přijde, že bych to udělal tak, že bychom prostě příště šli do modrýho týmu. Že bychom se trefil, nakonec ještě. Co já jsem se nakonec ještě trefil? Já vidím, já jsem tu, kde jsi? Já jsem tu, bol, dobra. Za chvíličku jsem tu, idem. A do jakého týmu jsi šel? Já jdu do modrých. Dobra. A já jdem těž do modrých. A jo. Kolik chceš? Já jsem třetí. Třetí z třetích. Troch z troch. Jde, ale zase všetci jdu pryč. No to vypadá, že se asi začala hnedka další hra. No to bylo asi těsně po sobě. Že tady zase jenom šest sedí. Kamu? No točíš ještě? Já točím. OK. Dobrý, sedm lidí. Takže ještě jednoho potřebujeme, že pojďme zase na osmi se to startuje. Teraz keď se někdo odpojí, tak mě asi šlahne z toho. No, výborně. Výborně, no, říká 8 lidí a už to začíná. A víš, že teraz keď se někdo odpojí, tak... No, i tak by to bylo už v pohodě, že už je jich 9. Jinak máme natočit na 15 minut, čili... Já si myslím, to je že... posledná hra. Asi jo, nebo... No, uvidíme, jak rychle to půjde. No. Pokud si teraz dal to tak. To dá nějak moc Čechu, ty kráso. No. Eula, CZ, no to, jsme... Medicraft, CZ.
Kdyby to by bylo sranda, kdyby tě někdo z nich poznal. Já bych byl jenom rád. Víš o ten, že tam my máme v týmu jednoho legenda a oni mají v týmu jednoho legenda. To si kupuješ, že? A červený se právě odhlásil. Nevadí. Tak prvé, pojďme jim. Výborně, jsme spolu. Tady je taky z Česka, že ta ví. Tamhle taky, jo. My jsme se všichni Česi u sebe. Tak vyhovada. Ah, nemůže sem, kýš. Aha, tak na to nejde stavět. Kámo, kebyže vidíš, kde já jsem, vole. Já stavím, aha, tam seš nahoře. Já jich jdem odstavit. Na len pod tebi. Nevidím, kolik ještě zbývá času. Však 10 sekund. A kde to vidím, jo, tamhle to vidím. Stav ty... Tyba, já se jdu schovat rychle. Stihnul jsem to tak a především si máme taky nahoru. Ne, kašu na to. Dobře se tam jinak zabíjá. Teda, já. Ježiš, já říkám, je to prostě seká ty kráso. Ježiš, moc se dostáváš sem. Ten typek tady má hacky. Má trošku. On normálně přišel s mečem. Teď jsem to viděl. O, nice. Zakoštil jsem. Ty vole. Ne, říkám, že jsem prostě seká, jako já mířím a vystřelí to někde až po dvou vteřinách, takže do té doby jsem už mrtvej. O, kamu, mám taky blbý pocit, že... Zase! Prostě mířím a... Kdybych to aspoň tak nesekal. Vy jste blbý? Ty vole, lidi ho zničili pro jistotu. Zničili ty vole, jsem prohal vodka. Oj. Počkej, vylez nahoru. Jste blbe, že já musím teraz jíst, akurát. Tak počkáš do konce aspoň. No, asi jo. Oj. Díky. Je to furt knockbacku. Bacha, nahoře leze jeden, jo? A má hlavu jednoho známého youtubera. Jo, no. Znáš? Mhm. Preston Place. Jo, všechno. Koliko má 2 miliony? Možná i víc. No. Ale nechci říkat, ale zase prohráváme teďka my. No, však to. Já nosím len smlou. Já teď se staví výborně. Musíme to obnovit, ty hraby zase. Postavit znova. A co se mi dostávají. OK. O, kámo, ale už má dobré škole. No nic, no tak když tak jednou vyhrát, jednou prohrát, no. What? Tak říká, no. Ani odkud to přičuli, to musel být dobrý soustřed. Ty jsi raz vyhrál aspoň. Jo, odkud máš ten meč? Ty jsi vybral ten kit, že? Jo, ten prostřední. Já ho nemám, no. A já jdu nahoru, protože dole jsem hrozně zemětelný. O, zase ten týpek s tím mečem a ten... O, jak to, že ho to neknou kde? Cože? Jo, to by on nemohl prejist, chápeš? A nemohl, ale prochází. Ten typek se mi zdá být hacker. A nebylo by to nic novýho, táma je šmej. Tak nic, zachuštím. Aha, tak nic. Já jsem zrovna po něm šel. Jsem chtěl vyjít dozad. No pořád, dozadu. Já mám už zabil jsem jednoho typka. Hej, zase ten háčker. Prostě. Já jsem zabil toho háčkera. Jo, výborně. Zase mě to konu. Ne. Ne, já už na ten luk kašu, já už nebudu ten luk používat. Okay, já jdu prostě s mečem. No. Kámo, to se neopotíš, jak tam mě to furt knockbackuje a tam ten hacker chodí furt k nám. Čus chlapci, jak se máte? Au. A dostal jsem se až k jejím hradbám. Čauko. Build time. Hej, kamo, dostal jsem úplně šelený nápad. Jaký? Postavat se úplně nejvyšší. Aha, tak to nejde, tak nič. Čau, hacker. OK, já už budem muset jít. Hej, ten hacker je u nás. Cože? Ten hacker je u nás. Byl. Já si tady počkám za rohem. Já už budem muset vážně jít, OK?
Jo? Tam mě to furt zabíjá, jo, furt někdo. Pát? Okay. A proč se ho nemohu zabít? Dobrá, takže prohrali jsme. Dobrá, takže čauku, čauku. Jo, tak zatím čus. Čus. Tak jde mok, čau. Čau, čau. Tak jo, jak mi to tam pronešek jako ukončíme, děkujeme za shrnutí, doufáme, že se vám video líbilo, pokud to nám zapomeňte ohodnotit, rádi se vašeho nic přečteme, já ti teda děkuju, že jsi takhle se mnou zahrál a no, zase někdy, ahoj.